Nazdar. Tak je tady další video a další projekt. A tenhle projekt si myslím, že bude zase velice zajímavý pro vás, protože já jsem se rozhodl, že z naší staré expansky, která tady někde prorezla, má tady díru a tekla nám, takže jsme ji museli loni vyměnit, tak jsem se rozhodl, že udělám grill a co bude na tom nejzajímavější, tak ten grill potom dám do aukce od jedné koruny na aukro a vy si ho budete moct koupit. Jeden z vás samozřejmě. Bude jenom jeden ten grill. A ještě ho nemám úplně vymyšlený. Já jsem dokonce přemýšlel, jestli ho budu dělat takhle na výšku, jestli bude mít jakoby kulatý pudorys, anebo obdélníkový. Obdélník to není, protože má vypouklé dno a vršek. A rozhodl jsem se, že ho udělám na plocho. To znamená, že ho otočím takhle o 90 stupňů. A bude vypadat podobně jako teda náš grill, co jsem dělal z 200 litrového sudu. A rozhodl jsem se proto, že mám docela dobrou zkušenost s tím naším grillem, že tam máme dva nerezové rošty vedle sebe položené, obdelníkové. A většinou nepotřebujeme oba dva, takže jeden je venku a dá se obsluhovat to ohniště pod tím. A myslím si, že půdory z tohohle grillu bude ještě dostatečně velký, aby to takhle taky šlo dělat. Samozřejmě, když si potom to ohniště nebo ten oheň připravíte tak, aby vám vyhovoval, tak můžete přidat druhou mřížku a grilovat na celé té ploše. Tady tuhle díru, která byla jako přívod vody, tak nebudu zalepovat, naopak ji zvětším. Udělám tady ten vysypávací otvor, který se nám taky hodně osvědčil, protože my když vybíráme grill, tak není třeba lopatka. A tenhle otvor bude úplně dole, a vy vlastně jenom smetáčkem všechno smetete. Pod tenhle otvor si dáte kyblík, všechno jde do kyblíku a normálně to pohodlně vyhodíte. Takže budu využívat trošku zkušenosti, co už máme my s tím velkým grillem. Záměrně říkám velký, protože je fakt velký. A většinou, když v tom zatopíme, tak to přeženeme. Takže často se nám stává, že něco pálíme. Takže tenhle možná bude třeba lepší v tom. To ještě nevím. Trošku hůř se to bude dělat, protože to teda má vypouklé to dno a vršek. A nevím, jestli to vyřežu jenom takhle, jako ten otvor, ty dvířka, a nebo jestli to vyřežu i s tím vypouklým nějak částečně. To si musím prvně nějak na to nakreslit a uvidím, jak se mi to bude zdát. Dovnitř nevím, jestli koupím nerezové rošty, nebo je zkusím nějak udělat. Přemýšlel jsem, že by mělo jít teoreticky udělat mříž nerezovou z kulatin gem, ale ne, že bych jako bodoval s přídavným materiálem z boku vždycky ten spoj těch dvou drátů. Spíš si myslím, že bych to něčím podložil jeden drát a na druhý drát bych dal jakoby hořák na pevno, a potom bych jenom takhle zmáčknul, že bych to využil jako bodovačku. Nevím, jestli to takhle půjde, možná, že by mohlo jít. Možná, když bych tam nastavil puls, tak ten by mi omezil ten malinký puls a mě pak bude stačit když to zmáčknu třeba jakože na půl sekundy a ta svářečka za mě udělá ten malý puls v rámci té půl sekundy jako jeden. Nevím, jestli to říkám dost dobře. A u bodovačky je důležité, aby měla velký proud, a aby měla dostatečně krátký puls, že jo. A ta svářečka umí puls, akorát, že je dělá pořád za sebou s nějakou frekvencí. Tak si myslím, že když já jako bych to zmáčko, tak to zmáčknu jenom na dobu té jedné celé periody, v které ona udělá jeden puls a chvilku odpočívá. No. Nevím, prostě, ne. možná vám to ukážu příště. Protože dneska ten grill určitě nestihnu udělat. Dneska to bude jenom takový návrh, zkusím to rozřezat. Doufám, že mě nebude čekat žádné překvapení tady v prostřed. Já totiž nevím, co je uprostřed. Měla by tam být nějaká blána, protože ta expanska má nahoře ventilek, aby se jedna polovina nebo jedna část nafoukla na nějaký tlak, myslím, že 1,5 baru. A aby to vlastně tlačilo pořád a udržovalo stálý tlak v tom domovním řádu, vodovodu. Tak já doufám, že tady není žádná jakoby překážka v prostřed nějaká velká. Možná, až tam bude nějaký prstýnek ocelový vadit směrem dovnitř, za co bude držet ta blána, nevím, nebo vak, tam je možná. Uh, to netuším. Pokud bych viděl, že to je velký průšvih, nevím, jestli na to přijdu dřív, ale. Tak mě ještě napadlo, že bych z toho mohl udělat dvě ohniště malá, ale radši bych z toho dělal grill. Takže držte palce, aby tam bylo něco, co se dá nějak dobře zlikvidovat. A jinak ještě potom výšku toho grilu asi určím podle nějakých grillů, co se dají normálně koupit. Protože já bych si ho pro sebe určitě udělal vyšší, ale to by spoustě lidem nemuselo vyhovovat. A udělám kolem něho ještě dvě poličky, bude mít čtyři nohy a na dvou těch nohách bude mít kolečka, co jste mi radili, že mám udělat na náš velký grill. A já jsem je tam ještě nedodělal. Tak kolečka jsem vymyslel, že by mohla být jenom obyčejné válečky utočené ze silonu s dírou uprostřed, bez ložisek, protože ten grill jako nemá hlavní funkci jezdit a myslím si, že by to bez ložisek mohlo stačit na nějaké posunování po zahradě nebo po terase. Pokud byste měli nějaké tipy, co bych na tom grilu měl udělat. Tak využiju toho, že to nestihnu udělat v jednom díle, v jednom videu a budu si číst komentáře tady u tohle videa, co si myslíte, že bych měl v tomhle grilu udělat. Mám tady taky teploměr, který jsem koupil na náš gril a ještě jsem jako nebyl schopen ho tam nainstalovat. Ano, je to vyvrtat jednu díru a vložit tam teploměr, takhle jednoduché. Tak ale tím, že jsem ho tam ještě nevložil, tak ho můžu použít aspoň tak na tenhle grill a já si objednám další z Číny. Takže tam dám teploměr, udělám tam nějaký komín asi, protože komín musí být na grilu, že? A boční poličky, to jsem asi říkal, dřevěné, budou tam nějaké rámečky s dřevěným vnitřkem vkládaným, tak jako to máme my. To je docela dobrá věc, osvědčilo se to, dá se to když tak vyměnit, když se to nějak spálí nebo zničí. Přední polička, nevím, jestli tam bude. Tu sice máme, ale už jsme ji spálili, protože ten oheň jsme udělali velký a ta přední polička to toho chytla tím, že je blízko. Takže to se ještě musím rozhodnout. No a ještě nějaký větrací otvor, určitě ve spot. Ten jsme na náš grill dodělávali a dodělávali jsme tam klapku, aby se dal regulovat ten proud vzduchu, který tam půjde. Takže to je určitě dobrá věc. Tak to je asi tak přibližně všechno. Jinak výška teďka, jak to stojí, tak je 60 cm přibližně a průměr je přibližně 50 cm. Takže to je tak pro úvod a jdeme na to. No, vypadalo to, že asi jedna z nejtěžších částí tady téhle stavby, tady tohle projektu bude rozměřit tady tu nádrž. Protože ona není ani válec, i když to tak vypadá, tak ona se jako zužuje k těm vypouklým stranám. Zkusil jsem trik s papírem. Kdy třeba potřebujete označit po obvodu trubku, tak vezmete proužek papíru, omotáte ho kolem trubky a ten papír vám ukáže přesnou linku, protože on jako nemá tendenci se nějak zkroutit, když je omotaný kolem něčeho. Akorát, že tady, když to není jako válcové, tak mi ten papír moc nepomáhal, takže jsem sice s ním něco naznačil, ale úplně spokojený jsem s tím výsledkem stejně nebyl. Rozdělil jsem si to jakože na čtvrtiny když se mi to s tím papírem nedařilo, tak jsem se pokusil tu nádrž vyrovnat na stole, aby byla jakože co nejvíc svisle, takže jsem jí podstavoval nožičky, až se mi to zdálo, že je docela svisle, tak pak jsem si teda udělal kolmice ke stolu. Na jedné straně v tom vypouklém je ventilek, takže tam mám střed, na druhé ten střed nemám, takže jsem předpokládal, že ty nožičky navařily asi nějak pravidelně a rozdělil jsem si vzdálenosti mezi nima, což je jako zase nějaká taková jakože geometrie a to mě baví. No a i když jsem si prvně nakreslil, že ten otvor by mohl být, jak jsem říkal, jenom takový jakože obdelník, tak potom jsem si tam naznačil ještě, že se to bude otvírat s kouskem i té boční stěny, aby to bylo trošku zajímavější a taky to výko potom bude pevnější a myslím si, že to bude takové jakože lepší takto. Možná i lepší přístup tam bude. Takže jsem to nakonec rozříznul takto umělecky. Řezal jsem to flexou, nevěděl jsem co je uvnitř, takže jsem si vzal i štít, který si normálně neberu a vzduch jsem z toho vypustil, samozřejmě ten ventilek sičel už jen fakt malinko, takže už tam nebyl téměř žádný tlak. No a jak můžeme vidět, tak... Je tam opravdu jakoby vak, takový půlkulový, který byl zajištěný ocelovým prstencem, který ho tlačil do drážky, která je uprostřed té nádrže. Takže ten vak jenom stačil vyndat. Obrousil jsem si ještě hrany, abych se o to nepořezal. Ojehlil jsem to nogou, i když na tohle se úplně ten ojehlovač taky nehodil, nebo aspoň ne na všechna místa, protože s tím ojehlovačem na ty rovné plechy s tím plastovým modrým držákem, tak je nejlepší ojehlovat jenom rovné strany. Že do zatáček, kdy se jako nevlezete třeba, tak tam to pak jde blbě. No a ještě mi samozřejmě čeká odřezat ty nožičky, ty byly přivařené v prostředku, takže jsem prvně uřezal tu část nožičky, která trčela ven a potom jsem tu přivařenou část rozřezal dvakrát podélně a odlomil. Zůstaly tam nějaké zbytky, ale ty jsem v pohodě zabrousil lamelákem a vypadá to docela slušně. Takže já jsem vlastně spokojený s tím, jak to vypadá teďka, že uvnitř nebyla nějaká nepřekonatelná překážka, je tam teda hodně rzy, nechápu vůbec, jak může expanzní nádrž být vyrobena takhle, že jako takhle brutálně zrezne vevnitř. To, to jsem jako nepochopil, že zrezla až skrz. Nevím teda odkud byla, jestli byla nová, když tenhle dům stavili. Každopádně my jsme ji výdali asi tři roky, možná tři a půl a potom začala téct, takže nic moc. Cena nové téhle myslím 3000 nebo 3500 korun tak doufám, že ta druhá vydrží déle. Víko jsem si taky obrousil a ojehlil. To je pěkné víko, se mi líbí ten tvar. Bude to mít styl. Ještě na to musím vymyslet nějaké pěkné madlo. A taky mě napadlo, že by tam mohlo být nějaké klimbíkovo logo. Ocelové nejlépe, ale ještě nevím, jak se mi podaří udělat. Drátěným kartáčem jsem se zbavil terzy v tom víku, potom jsem to přejel ještě lamelákem. Není to nic extra ten povrch, no naštěstí na grill to bude úplně jedno, ale fakt je to hodně zničené. To stejné jsem udělal i uvnitř té nádrže, bylo z toho šíleně hodně prachu a já jsem si ani nevzal z počátku respirátor, takže jsem to dýchal, vůbec mi to nějak nedošlo, nebo jestli už mám averzi k respirátorům teďka v době post -covidové. tak potom jsem všechno uklidil, vysál jsem prach, vyvětral jsem a co ještě můžu udělat, tak odvrtat ten vstup pro vodu, Akorát, že to byla trochu výzva, protože když vrtáte tím korunkovým vrtákem, co má ten středící vrták uprostřed a ten středící vrták nemáte za co chytnout, tak tu prostě musíte držet rukou, tu vrtačku. Naštěstí mě ta korunka jedna sedla tak, že když jsem pořádně tlačil, tak se mi ta korunka vystředěvala kvůli tomu sváru, co na té expanse byl. Takže mi to moc neujíždilo a podařilo se mi to provrtat pěkně. Změřil jsem si průměr, našel jsem nějakou podobnou trubku, musí být trošku menší a tohle bude ta zátka, která bude potom sloužit k tomu vysypávání. Takže z toho udělám nějaký třeba 5 cm kousek, navařím na to potom plíšek, vyrobím z toho vlastně takový špunt. Tak stejně to máme i na tom velkém grilu. A tady tohle je větší trubka, která byla prvně trochu placatá, protože je uřezaná z nějakého kolena, je to koleno na výfuky, takže jsem ji trošku paličkou domluvil a srovnal jsem to docela, že to bylo v rámci asi půl milimetru kruhové. Z toho jsem si udělal o trošku kratší kousek, ten bude mít asi tak 35 mm. Tohle bude jako vedení pro tu zátku. Takže si do toho ještě vypiluju takový tvar, aby mi to lépe sedělo na tu nádrž. A tady tenhle širší díl přiboduju k tomu grilu a ten malý díl, jak jsem říkal, ještě musím dodělat tím plíškem. Vzal jsem tady nějakou dvojku plech, na který jsem svařoval. Udělal jsem si z něho kolečko, aby soustruh neměl moc práce, až to potom budu srovnávat. Bodoval jsem to zvenku, což jako nebylo úplně šikovné, ale dovnitř se dal docela blbě dostat. Takže asi čtyři body dovnitř jsem udělal, ale šly blbě. Pak jsem udělal i nějaké zvenku. Osoustružím to trošku, aby to bylo pěkné, kulaté. A osoustružím i ty sváry, aby to pasovalo do té trubky. Samozřejmě nemůžu je ubrat úplně, protože by se mi to rozpadlo, ale taky tam nemusí úplně trčet. Tak ještě obrousit, aby to bylo pěkné. Od svařování se to trošku prohlo, navíc tam byly nějaké kuličky od toho minulého svařování ještě. Tady si ujehlím díru a zátka je na světě. Ta závaží uvnitř se měl proto, aby se mi ta nádrž na stole moc nehýbala. No a co ještě můžu udělat, tak zavařit tady tuhle dírku, kterou nám právě ta expanska tekla. A expanska má tloušťku stěn jenom 1 mm. Myslím si, že to je ale víc než ten 200 litrový sud. Zdá se mi to jakoby pevnější. Takže na grill to asi vadit nebude. Navíc do toho grilu na spod dám určitě ještě rošt který si myslím, že taky pomáhá tomu, aby se ten grill nepropálil. Jinak vařím to novou svářečkou, kterou jste ještě neviděli. Tohle je asi první použití ve videu, které má u mě. Já už tu svářečku sice mám měsíc, ale video o ní teprve dělat budu, takže se máte určitě na co těšit. Je to sice dražší stroj, než je Lídlovka, ale tak je lepší. Takže podle mě super volba na doma. Zavařil jsem to zvenku, obrousil, potom i zevnitř taky zbrousil a vypadá to dobře. Ale můžete vidět, že těch cestiček vyžraných je na té nádrži docela hodně. Tak snad to vydrží. Takže mám to jakž takž připravené a teďka, když už je to rozřezané a už vím, že mě nebude čekat žádné nemilé překvapení, tak jsem si to byl schopen taky nakreslit trošku. Takže vám tady ukážu, jak si představuju, že to asi bude přibližně vypadat. Musím nakoupit materiál na to, protože to jsem doteďka vlastně nemohl, protože jsem nevěděl přesně, jestli se mi vůbec podaří ten grill udělat takhle na plocho, jestli třeba nebude muset být jako v půdorysu kruhový. A jestli vůbec z toho vlastně bude udělat, že jo? To jsem vlastně taky nevěděl. Takže druhá fáze teďka bude nakupovat materiál. Určitě prvně pojedu na šroťák a potom až pojedu do Ferony protože ve Feroně to bude asi pěkně mastné teďka. Ještě víc než normálně. A musím koupit teda nějaké panty, musím koupit nějaké jekly a nějaké naohýbané profily elkové. Ta kolečka jsem říkal, že vyrobím madlo, vyrobím podle mě taky z nějakého kusu dřeva normálně, co vezmu zase doma. My máme taky vyrobené z nějakého zbytku a vypadá to dost dobře. Navíc si můžu třeba v lese někde najít kousek bukové větve a to by bylo úplně nejlepší, kdyby to bylo z nějakého dobrého dřeva. Takže pokud máte nějaké nápady, co bych do toho mohl zakomponovat, tak je určitě napište. Já budu moc rád, přečtu si je a potom popřemýšlím, jestli se mi do toho chce. <laughs> Možná jo. A určitě počítám s tím, že tenhle grill musí sloužit už letos. Takže bude všechna priorita na ten grill teďka, aby mohl být v aukci co nejdřív. A jsem strašně zvědavý, jak to dopadne. Takže už máme vlastně dvě věci takové zajímavé, že jo? Tomášovi Krásnickému jsem dneska odeslal tu věc, to něco, a jsem zvědavý, jak dopadne tam ten projekt, ta kooperace mezi YouTubery, a taky jsem strašně zvědavý, jak dopadne aukce grilu, který vyrobím a bude o něm natočeno pár videí. Nevím, nevím, jak to dopadne. Já doufám, že je dobře. Takže díky, že jste sledovali, určitě si dejte odběr na kanál, jestli ještě nemáte like na video a těšte se na příště. Tak čus.